Takže tady máme prvního hosta, což je Ondra Soukup, Čau. který jezdí na enduro a motocrossu a normálně na motorce, tyjo. Takže první otázka pro tebe, Ondro, jak ses dostal k motocrossu? Tak já jsem se dostal k motocrossu už vlastně od malička. Vedl mě k tomu táta, protože taky sám jezdil na motorce. A pak jsem začal jezdit čím dál tím víc a začalo mě to nějak bavit. Fakt jo. No a tyjo, jakou jsi měl první motorku, Ondro? Tak já jsem měl první motorku, nějakou Čínu 50 a vlastně s tou jsem se učil na louce vlastně rozjezdy a jak zastavit. Aha, tak jo. No a co tě na tom sportu nejvíc baví? Tak nejvíc mě na tom baví ten adrenalin a že vlastně jedu s kámošema. No a ještě něco tě na tom baví teda? No, baví mě, že vlastně si s kámošema prostě projedeme po okolí a že vidíme krajinu třeba. No, dobře. A jak často jezdíš na té motorce? Tak jezdím každý víkend a občas jezdím i závody. Jo, na tom enduru, jo, teda. Jo. A na normální motorce je taky často jezdíš? Na normální motorce jezdím i přes týden a většinou jezdím do školy a občas se jedu i někam projet. Jo, tak to... máš nějakou oblíbenou trať nebo závod? Tak máme s klukama vlastně bývalý lom nedaleko do Mažlic, kde hodně často jezdíme a trénujeme. Máme už tam různý vyjetý pasáže a různé tratě. No a nějaký závod, který si jel, aby sám tady řekl nějaký zážitek nebo něco takového. Tak naposledy jsem měl 28.10. závod v Janovicích nad Úhlavou, kde se vlastně jede offroad maraton 2 hodiny. A tam jsem teda skončil 28. A vlastně chybělo mi 3 kola, abych byl první, ale je to kvůli tomu, že vlastně tam jezdí bývalí motocrossový jezdci a ty prostě nejde jen tak porazit. No, to samozřejmě chápem všichni tady. A zažil jsi při nějaký jízdě nějaký adrenalinový zážitek nebo něco takového? Jo, tak zažil jsem, když jsme trénovali s klukama na závod, tak jsem vlastně jel trať a v levý zátočině mi klouzlo přední kolo a upadl jsem a zlomil jsem si vlastně klíční kost a pak jsem musel jet kvůli tomu do nemocnice. Tak to je nepříjemné teda, Ondro. No a jak jsi se z toho dostal teda? No, tak vlastně musel jsem 3 měsíce mít vlastně takový kruhy na zádech, aby mi to srostlo a pak jsem zase začal jezdit dál. Jo. No a máš nějakou výstroj jako na motorku nebo? Jo, tak určitě mám motocrossové boty, nějaký chrániče, helmu, rukavice a to asi všechno. No a teď tady mám pro tebe poslední otázku, takovou záludnou. A jakou značku motorky máš a jakou by si případně chtěl mít? Tak já mám značku motorky Husqvarna, vlastně co jezdím na enduru, pak mám i ostatní motorky a asi bych chtěl, moje vysněná motorka by byla asi Ducati. Tak děkuju moc za rozhovor, Ondro, a to je konec tohle.